No tak proč nevznikla ta? Proč nevznikla tenhle ten týden epizoda? Je to kvůli tomu, že jsme mohli vytvořit, měli jsme v plánu vytvořit další jako čistě komediální epizodu a trošku jsme se báli, že by už z toho diváci mohli být přežraní a mohli by zvolávat potom, aby bylo nějaké další informativní téma. A což si myslím, že je teďka jako ideální třeba prostor pro diváky, aby nám řekli svůj názor na tohle, protože my samozřejmě rádi tvoříme tu komediální tvorbu, ale rádi tvoříme i tu informativní, ale ta informativní bývá dost často jako výrazně stresovější než ta informativní, protože během toho týdne vlastně jako nepřehlídnout různý věci není úplně jednoduchý a dostáváme se pak do presu, aby jsme právě jako všechno měli podchycený, aby se to neobrátilo proti nám, nebo aby to bylo prostě dobře zpracovaný. Takže jsme si tenhle ten týden dali na to pauzu a prostě doděláme standardní, kvalitní, informativní epizodu do příštího týdne. A je podle mě prostor a čas teď představit, o čem bude, nebo ne? Asi jo, ale ono se to ještě trošku bude měnit, protože já jsem byl minulý týden v Olomouci 2 dny a 2 dny jsem psal scénář na předávání cen, nebo ceremoniál předávání cen za filmový festival jde. A kluci mezi tím zpracovávali intro, tak nám můžou možná říct, v jakém bodě teďka myslím, se to nachází. Já myslím, že na tohle nejpovolanější Jirka. Já myslím, že Jirka to. My když tak půjdeme teďka se podívat všichni společně na něco dozadu a Jirka to zatím tady odtáhne. Ne, tak yours. Jaký to? V jakém je to bodě? My jsme nahrávali intro zatím té epizody a... Tak, intro je momentálně teda jako rozpracovaný. A asi to je tak všechno, co k tomu můžu říct. Děkujeme, Jirko. Já si myslím, že kvalitní vstup. Že to je hodně krásný intro a... Já si myslím, že to je jako když Mikýřovi píšeme v neděli v 7 večer, hele, jak na tom je díl, tak nám vždycky jako přesně, hele, makáme na to. Makáme na to, no. A stihnete to do 8, hele, makáme na to. Přesto není jednoduchý, no. Prosím vás, důležité informace, jo. Já tady z chatu na MOL TV, který čteme pouze na MOL TV, tak tady píšete, že vedle Ondry stojí nějaká obrovská sklenice na moč. Tak jenom Ondro... Díky moc. Ondro, prosím tebe, jestli tam máš nějakou sklenici na moč, tak se s ní vypořádej. Lidi píšou, že by radši komediální, ale hned pod tím píše někdo, že by radši informativní. Takže... To jsme taky na to už trošičku přišli, že jako není úplně jednoduchý se zavděčit všem, ale tím, že nás baví jako tvořit vlastně obojí, tak to budeme nějakým způsobem kombinovat a budeme se snažit nezahltit fanoušky ani jedním. Věděli jste, že kdybyste vzali vnitřnosti Verliby a rozprostřeli je po celé délce fotbalového hřiště, tak ten zápas by byl asi zrušený. To byl jeden bonusový žertíček a tady jsou dvě bonusové videa. Já chci umřít.